A teď se podíváme, kdo bude radit dneska. Prvním poradcem Václav Vidra. Jana Boušková. Roman Roy. Karel Wagner. A Hanka Zagorová. Tak, teď vám změňte fotky na kartičky, zamíchejte. Trojka je kdo? Karel Wagner. Karlíku. Ahoj, ahoj, ahoj. Karlíku, mám pro tebe taky mám to pro tebe, ještě ne, už tě mám. Karlíku, přečti si to. Tak mi to přečti. Tak, no já blbě vidím, a ten sice má brýle, ale jestliže nás, to je ono. Jestliže nás stvořil Bůh k obrazu svému, my jsme mu to pěkně vrátili. No, co? Co ty na to? To říkal už Neruda, že jeden z nějak podobně to říkal, že jeden z nejhorších pohledů pro muže je na svůj obraz v zrcadle. Ale já bych řekl opak, já znám jeden takový starý židovský fór, Sára Kone, jak ta Sára se ráno probudí, koukne se do zrcadla a říká, tak to ti přeju, Kone. Karel Wagner, díky. Dvojku. Dvojka, jo? Takže Zdenka chce poradce číslo dvě, nebo poradkyni. Hanka Zagorová. Hani, ahoj, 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 ahoj. Výborné. Tak, Haničko, tady se postav, prosím tě, protože mám taky. Jediná pravá láska je láska na první pohled. Druhý pohled rozptyluje. Prosím. To máš tak daleko. Protože blbě vidím, tak to mám napsal Israel Sankvil. To je podle Z, tak jsem si vybral tebe pro sebe. Tak, a já nevěřím tomu, té lásce na první pohled. Tedy, já věřím, že se můžeš zalíbit někomu, nebo někdo se ti může zalíbit, ale potom stejně si to pořádně ta ženská rozmyslí, že potom chvíli dělá drahoty a stejně si na něj ukáže a pak se nechá dobít. To je hezký. Taky jsi to taky dělala? Aha. Hanička Zagorová, ke žence, díky. Tak, pan Václav a Karel. Na stromě rostou takový plody a musí se rozkousávat. Hrušky, jabka. Ne, takový má to skořápku. Ořechy. Výborně. Ořech, jeden ořech, výborně. Dáváme to do země, aby z toho vyrostlo něco, třeba kytičky. Sazenice. Ne, do země, přímo do země, když tam dáme to malinký. Semeno. Ano, výborně. Ano. Horníci si svítějí, hlavně za dávný čas. Kahan, ano, výborně. Když posíláme dopis, musíme jít na... Kopci na poštu. Pošta. Ano, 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 pošta, výborně. Výborně. Výborně, 58 vteřin. Boxeři boxují v takovým tom... Ring. Ano. Výborně. Rusové to jedí, je to většinou trojhránek. Je to starý takový jídlo, populární, výborně. Pojď dál, prosím. Je to strom, je hličnatej a říká se mu podle jedné barvy. Naše vlajka má červenou, bílou a ten strom se podle ty barvy jmenuje. Červenou, bílou? Naše vlajka má tři barvy. A modrou. No, tak podle toho se ten strom jmenuje. Modřín. Ano, výborně. Hezky se k tomu ruši, kluci. Hezky. 27 tedy. Rachta a čert. Co má? Jsou? Čert má rachta takovým kovovým. Čert to má rachta, na sobě. Čert. Já špatně slyším. Čert má na sobě. Z takovej kousků to je. A rachta s tím. Čert. Řetěz. Řetěz. No. Další. 9 vteřin. No. Když má někdo zánět tadyhle maso... Tady je to, tady. Štítná žláza. No, díky, dobrý. Bez vazby. Má to tady, víte. Ty máš tady štítnou žlázu? Do pušky se dává. Náboj, brok. Jinak. Brok... Jinak. Větší. Může mít papírový obal. No. Ne, patrona. Ano, výborně, patrona, 74. Když chce něco uchopit, nebo obočí se tím trhá? Pinzeta. Pendrek, jinak. Obušek. Bylinka, pendrek. Bombony jsou z toho, je to z jedné bylinky. Lenkořice. Ano, výborně. Pendrek, ale vidí obušky. Ráno je na, jako námraza jinak. Rosa, ne, na autech. Jinovatka. Ano, 54 vteřin.
V divadle jsou namalovaný domeček, je tam... Kulisa. Ano. Ráno nechodím do vany, ale... Sprcha. Tak. Jo. Peču si selátko. Rožeň. Ano. 45. Ježíš, na Hradech bývaly takový otvory. Ne, a tam byly... Dělal se Střílny? Pif, paf. Jo. Ano, střílna. 30, taková, když bych se Oprátka. Chtěla oběsit, ne, tak... Smyčka. Tak. Ano, smyčku si udělám. 26. Když byla válka, tak bylo na oknech... No. Aby nebylo zatmění. Světlo. Ano, zatmění, tak. Bezvadně. Zatmění. Seděl na takovém kočáru vepředu a měl Voska. Takový... Ne, vepředu. A nebo byl přímo, nebo byl vzadu na tom kočáru, seděl. Lokaj. Tak. 8 vteřin. V takové televizi je pořad, který se jmenuje Zlatá. Zíš. Zíš, ano. Tak, díky. Co to může být? Tak zaprvé, pomůcka ladiče pijan, nebo pomůcka na vytahování utopených čajových pytlíků, nebo otvírač korunkových uzávěrů, anebo nástroj na vyplétání rybářských sítí. Poslal pan Josef Svoboda z Blovic. Pomůcka ladiče pijan, pomůcka na vytahování utopených čajových pytlíků, otvírač korunkových uzávěrů, anebo nástroj na vyplétání rybářských sítí. Já si myslím, že jako doma to naprosto v klidu. Já bych tím otevíral. Otevíral, jo. To víš, jo. To tím otevíral. Jako když nám řeknou něco jiného, tak to co? Protože tím jde otevřít pivo. Jo. Ne, to ne. Pane Václave, buď je poslechnete, nebo si řeknete něco jiného. Já bych bral to, co mi říkali moji pánové. Jo, že to je otvírač korunkových uzávěrů. Myslíte si? Ale jste si tak úplně jistý, že to je... No a přikláněl bych se... Řekl jste to, dobře. Tak, a máte pravdu, je to tak? Dobře poradili, je to tak, je to správný. Tak, pogratulujte jim, dobře vám radili. Takže, Zdeničko, co je toto? Za prvé, může to být nástroj čalovníků na vytahování hřebíků, nebo nástroj na odstraňování zubního kamene u hrochu v zoologické zahradě, nebo řezbářský nástroj na výrobu držáků, nebo drážek, pardon, a nebo pomůcka na utahování tkaníček do bot, čili nástroj čalovníků na vytahování hřebíků, nebo na odstraňování zubního kamene u hrochu, nebo řezbářský nástroj na výrobu drážek, a nebo pomůcka na utahování tkaníček do bot. Nenapovídej, my si to chytnou, děvčata, a můžou vyhrát. Tak. Já bych řekla toho čalovníka. Že jsou to, že jsou ty hřebíky. Je to tak. Je to pravda, za ní máte pravdu, je to tak. Výborně. Další předmět. Lidička s Karlem jsou připraveni k kliku. O čem to bude? Tak dneska to bude určitě veselé, protože máme slovesa, která popisují někdy i méně obvyklou pracovní činnost. Tak první slovíčko je co? Aha. Hoblování. Ano, sloveso. Hoblovat, výborně. Tak, jdeme dál. Aha. Dobře, hezky. Masáž. Sloveso. Masírovat, správně. Tak pojďme, jedeme dál. To si nechte až na potom. Drbat ne. Leštit, výborně, ano, správně. Pojďme dál. Okusit. Trošku jinak bych... Okusit. Co? Podobně. Jinak. Okusit. No. Neukoštovat to, ne. Ještě jinak, no. No. Přemýšlejte. Ochutnat. Výborně, no, ochutnávat, dobře, ano. Pojďme dál. Další. To bude hezké. Odchlupit. Ne, jinak. No běž na 4!
odchlupit. Ne odchlupit. Odchlupit ne. Jinak. Něco jiného. Končíme. To bylo zebelcovat. Dobrý, díky. Děkujem, díky. Díky, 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 pojďte. Nebo... Takže... Zdeničko, připravte se, jdeme na to, jedem, teď. Zašívat. Ne, ne. Látat, vázat, ne. Lámat. Ne. Vyšívat. Ne. Svlíkat. Ne. Hanka to dělá dobře. Plíst? Ano, plést, český plést. Prvá ložena. Sekat? Ne. Ne. Tleskat? Hezky to dělá, dobře to dělá. Roman, teď. Nevím. Ne, lehal. Dál, jeden dál, ona nikdy nekosí. Brousit kosu. Brousili kosu, takhle. Pojďme další. Pochodovat. Ne. Dupat. Ne. To je těžký, dál. Šlapat zelí. Šlapat zelí. Aha. Pojďme dál. Strašně. To smrdí. Psát na počítači, stenografovat. Česky. Morzovka nebo... No, jste blízko, jste blízko. Depeše nebo... Telegrafovat. Ano, ano, správně, výborně, výborně, výborně. Či máte 21 vteřin. Zakouslíš. Teď to je jasný. Dělejte krávu. Dojít. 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 Kdo byl kráva? Kdo byl kráva? To byly dvě kravičky najednou. Pojďme dál. Pozor. Stříhat. Jak? Stříhat. Ještě jinak, malinko. Vystřihovat. Ano, výborně. Vystřihovat, výborně. 11 vteřin. Jo. Prát. No. Ždímat. Prát je správně, to vám poradím, ale... Pradlena. Na čem? Na valše. Ano, na valše. Je to tak. Další. Louskat o řechy. Ano, jasný, díky, ne, díky, ne, díky, Vašku, Vašek. Tak, Vašek a Karel. Tak pojďte jeden. Nemáte tam pojďte jeden. Tapetovat. Ne. No. Mejt okna. Jste blízko. Natírat. Taky ne, tak klepit plakáty, pojďme dál, další. Razítkovat. Ano, razítkovat. Vázat kravatu. Ano, vázat kravatu. Vyšívat. Ne. Šít. Ano, šít. Moc hezky to děláte, kluci. Ježíš to dál. Vyřezávat. No. To bylo vyřezávat. Pojďme další. Vyříznul játra. Chytat ryby. Koho? Ptáky. Ryby ani ptáky ne. Dál. Ne? Koho? Motýly. Ano. Chytat motýly. Čistit boty. Ano, výborně, čistit boty. Máte ještě 5 vteřin. Dál. Proč dál? To ukáž, to je škoda. Jdeme dál. No. Zabíjet slepici. Cože? Zabíjet slepici. Ne, drát peří. Pojďme další. Další. No. Škrabat brambory. Ano, škrabat brambory. Dobře, díky. Takže v finále Zdenka a Daria, ale my si teď ještě dáme písničku. Jdeme na ní. Je naprosto nezbytné, aby nebe bylo blankitné. Hvězda, aby plála, člověk vyšel z mála, hlas měl jako hlas má. Je naprosto žádoucí, láska, aby hřála za nocí. To je naprosto důležité, aby byla šťastná. Co vlastně o tom víš, máš půlnoc, když svítáš.
se budí nový den a ránem voní. Když odcházíš, déšť chodníky smáčí jen, sotva do očí ti můžu pohlédnout. Proč nosíš na svém slunci stín, štěstí tě poutá maločí. Nikdy nezeptáš se, jak to chápu já, a proto říkám dál. Je naprosto nezbytné, aby nebe bylo blankitné, hvězda aby plála, člověk vyšel z mála, hlas měl jako hlas má. Je naprosto žádoucí, láska aby chrála za nocí, to je naprosto důležité, abych byla šťastná. A ještě chci ti říct, že moc mě to trápí, jak jsi nedotknutelný, sám v sobě bloudíš. Neumíš vstát za duhových svítání, vždyť jen z bouřek máš své vnitřní počasí. Uprostřed nálezů a strát, za svíce přízně mám ti dát. Nikdy nezeptáš se, co chci vůbec já, a proto taky říkám dál. Je naprosto nezbytné, aby nebe bylo blankitné, hvězda aby pála, člověk žil zmála, hlas měl jako hlas má. Je naprosto žádoucí, láska aby řála za nocí, to je naprosto důležité, abych byla šťastná. Je naprosto nezbytné, aby nebe bylo blankitné, hvězda aby plála, člověk vyšel z mála, hlas měl jako hlas má. Je naprosto žádoucí, láska aby řála za nocí, to je naprosto důležité, abych byla šťastná. Je naprosto nezbytné, aby nebe bylo blankitné, hvězda aby plála, člověk vyšel z mála, hlas měl jako hlas má. Je naprosto žádoucí, láska aby řála za nocí, to je naprosto důležité, abych byla šťastná. Máme finále, kdo? Paní Daria a slečna Zdenka. Výborně, takže začíná paní Daria. Můžem. B1. Hledáme naši nebo světoznámou osobnost. Kdo pak to asi může být? Nevíme. Není mi známo. Zdeničko? Nevím. No, tak teď je to na vás. Rudoch. Kdo? Nějaký Rudoch. Rudoch. Zdení? C3. A je tam oko. A máte oko. A komu asi patří? Bouškova si vzala brejle na to. Ty víš? Ne, ještě ne. Můžeš napovídat, kdybys věděla. Můžete si říct kohokoliv, nevadí, pokračuje se dál. Kdyby si znala to okotně, co říkal, tak napověz, ale ne nahlas, aby to neslyšeli soupeři, jo? Takže, co? Řekněte si, řekněte, třeba to uhodnete na poprvé. Třeba jo, nic nestratíte. A kdo? Ne, jdem dál. No, ale počkej, nevíte, neřeknete. Já vám nevím. Dobře radím, zkuste. Ne, nic, dobře, ne. Tak Daria. Tak. C4. Tak, už jsou tam dvě oči. Komu asi patří? Co? Dario? Oči? Znáte ty oči? Pohled? To se nesmí říkat nahlas, že jo? No, napověz to tadyhle. No ne, no tak... Darie, řekněte to nahlas. Třeba se trefíte. Když se netrefíš, tak se nic neděje. To je jako kdybys nic neřekl. Malo. Což je můj případ třeba. Až čekáme. Řekněte. Dario? Nevím. Nevíte? A můžete si to zkusit, můžete třeba říct, že to je panenka tom dále. To teda není. Není, no dobře, takže, Zdeničko. D4. Tak, teď už máte celou pusu. Teď už byste mohli tu opravdu známou osobnost poznat. Můžu to říct? Ano. Magdalena Kožená. Že to je operní zpěvačka Magdalena Kožená, myslíte? No. Kdo napovídal? Já. Hanka? Prý špatně. Dobře. Co říkáte vy? No je to pravda, je to tak, Hani. A neříkajte to víc na začátku. Takže
Dario, druhé místo, stříbro patří vám, tady máte dáreček, pojďte všichni, Zdeníčka, kde? Tuhle kufru, kde je těch 10 tisíc, pojďte, tak Zdení, protože jste tady dneska podruhý, tak máte možnost, dvakrát budete tahat, můžete si táhnout dvakrát. Tak. Třeba to nebudou ty 3 000, třeba to bude 2 000 jenom. Tak si otočte. Dohromady. Otočte si, tak tam je kolik? 2 000. Já jsem se trefil. 2 000 poprvé a po druhé. Otočte si a řekněte sama, kolik tam je. 10 000! Hezky! Tak to se nám dlouho nepodařilo. Já vám gratuluju, gratulujem. Pusou. Tak. Takže celkem 12 000. Tady máte od Českomoravské stavební spořitelny, která náš pořad je naším patronem, dobrým patronem. No, já se s váma loučím, přijdete příště. Přijdu. Po třetí a naposledy. Přijdu. Tak, těšíme se na vás. Něklík, Helenka, Janička Boušková, ahoj. Díky, Hanička Zagorová, ahoj. Roman Roy, čau, ahoj. Vašek Nitra, díky. Karel Wagner, Karelík. Českomoravská stavební spořitelna, pan magistr, Krávníček. No a já se s váma loučím. Tady Pavel Zedníček. A čau, Boňo.